Tak kam to bude, slečno? K hvězdám. Ale, co pak to tam děláte? A dodolů s váma. Národní technické muzeum dokončeno. Staletí technického důvtipu již ve 12 stálých expozicích. Náš Bůh. Prosím vás, kde to vlastně jsme? No kde? V dolech Národního technického muzea. Od 9. října 2013. Přijďte na návštěvu. Mně se tady líbí.